Adam Čížek, kvalifikace, check míst, první workout. Mám tady 20-kilová osa, 10-kilová kotouč, zarážka. Na druhé straně 10 kotouč, zase zarážka. Zarážka. Zahrátní. Neboj, neboj. Tak připraven? Jsi připrav? 3, 2, 1. Teď. Dva. Tři. Jedeš. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Dva. Ještě dva. Raz. Dva. Jdeš na šest. Raz. Dva. Tři, čtyři, pět, šest, jo, dobrý. Jdeš na šest. Raz. Dva. Jdeš pěkně. Raz. Dva. Ještě dva. Raz. Dva. Pojď devět. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. 8, 9, pěkně, super, 8, 9, raz, 2, pěkně, 6, raz. Dva. Super. Jsi v půlce. Raz. Dva. Pěkně. Poslední dva. Raz. Dva. Dolů. 12.
Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. Super. Deset. Pěkný to je. Nádhera. A jdem. Raz. Dva. Raz. Dva. Pěkně. Šest ještě. Šest. Pěkný čas. Raz. Dva. Raz. Dva. Super. Poslední dva. Raz. Dva. Super. 15. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, super, šest. Pěkný to je. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Super. A dáme tu osu si posunit dozadu, tepu, jo? Pěkně. Jdeš na 12. Sedm padesát. Zbývá. Jdem. Raz. Dva. Raz. Dva. Raz, dva, šest, půlce.
Raz. Dva. Čtyři ještě. Raz. Dva. Poslední dva. Raz. Dva. Super. 18. Krasno. Pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Pěkně. Pět minut zbývá. Tak jdem. Osm. Sladká osmička. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Pěkně. Čtrnáct. Nádhera. Raz. Dva. Pěkně. 3,50. Raz. Dva. Super to je. 40. Raz. Dva. Pěkně. Osm. Tak pěkně. Raz. Dva. Šest. Pojď. Raz. Dva. Čtyři. Dvě a půl minuty. Raz. Dva, super. Poslední dva. Za chvilku bude konec, pojď. Raz. Dva. Pěkně, 21. Pojď. Minuta 50. 21. Raz, dva, tři, čtyři, pět,
6, 7. Nádhera, máš písničku. Kolik máš? Minuta 19, 18. Tak to je tady to. Jdem! Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, super! 40 vteřin, pojď! Jdeme! Jedna, dva, tři, čtyři, pojď, tři, 16, 15, 14, raz, dva, tři, skoč na hrazdu, skoč, jeden, dělej! Konec. Celý? No, já se bám. To je dobrý? Ne, takhle to pokračuje. 7 kol si udělal. Yeah.